Špagety carbonara. Samozřejmě jídlo, které ve své jednoduchosti je docela záludný a my si řekneme pár věcí, které by nám mohly pomoct to udělat správně. My v Čechách máme takový zvyk, že když vaříme italskou kuchyni, tak do toho dáváme hodně smetany, děláme to velikánský porce. To v tomhletom případě vůbec, ale vůbec není zapotřebí. Základem úspěchu při vaření těstovin je si vybrat tu správnou značku. To se zdá samozřejmě být jako jasná zpráva, ale my si musíme pohlídat, aby jsme měli těstoviny z hrubě vymílané pšenice, který mají na povrchu hrubou texturu, na který bude držet to kondimento. Když se na to podíváš tady v úplném detailu, tak uvidíš, že ta struktura toho povrchu je taková hrubá. Jo? To je strašně důležitý. Když budete kupovat laciné těstoviny, tak ty budou úplně hladký a nikdy z toho dobrou pastu neuděláte. Tak, další věc, která se často řeší, je velikost porcí. Máme ve zvyku všeho dělá hromadu, ale měli bychom si pamatovat, že na normální porci pasty se používá zhruba 80 gramů těstovin suchých. Jo. Hned od začátku si řekneme, že základní surovina pro přípravu správných, autentických špaget carbonara je tohleto. To je guanciale, jo. A zbavím ho kůže samozřejmě. A nakrájím ho na asi takhle velký kostičky. Tak. No. Zároveň si můžeme rovnou říct, že to je jedna z věcí, u kterých se nejvíc chybuje. A sice ta, že my používáme místo guanciale snáz dostupnou slaninu anebo pančetu. Jo. Kdybychom chtěli vědět, jaký je rozdíl mezi pančetou a guanciale, tak je to strašně jednoduchý. Stačí, když si pamatujeme, že guanciale je tady, to je lalok z vepřové hlavy, a pančeta je někde tady. Jo. Tak, to guanciale je víc kořeněný, víc napepřený, jo, takže pokud jenom trošku můžete, snažte se použít guanciale, pokud opravdu to nepůjde jinak, tak ta pančeta, ale ne, aby byla uzená, jo, jen aby byla jenom ta solena. A cílem je hezky dokřupavá, zatímco se nám tady zvolna restuje to guanciale, tak si nastrouháme sýr. Na autentický špagety carbonara se používá sýr pecorino. Jak už ten název napovídá, pecorino je z ovce, protože italsky se ovce řekne pecora. Většina těchto italských receptů vlastně je takovýho hodně, abych tak řekl, skromného původu. Jo? Jsou to chudinský jídla typicky, jo? Opravdu úplně obyčejný. Vemu ten sýr, dám si ho do misky a přidám k němu 2 žloutky. Tak. Tady se nám krásně restuje to guanciale, teď můžu vzít ty špagety a dám je vařit do osolené vody, jo? A hodíme je tam vařit. Ty špagety by se neměly vařit moc prudce, jo? Chceme, aby ta voda si sice furt vařila, ale nesmí se to vařit jak prádlo. Oni pak jsou takový slizký, jo? A furt tady restuju tu krásnou guanciale, podívej se. Takhle to nakloním, nechám to v tom tuku samotným, který už to pustilo hezky do křupava odestovat. Nudle se nám tady vařej a myslím, že by o tom mohli vyprávět všichni Italové na světě, kteří se pokoušeli prorazit někam s italskou kuchyní, jak strašný souboj je to naučit ty lidi, aby akceptovali těstoviny, které jsou uvařený al dente. Al dente neboli na zkus je nekonečný téma. Všichni to hodně řešejí a samozřejmě ten důvod je takovej, že ta těstovina, když je měkká, moc uvařená, tak je strašně těžká do žaludku a nechutná to vůbec dobře. Tak, podívej, tady nám to krásně to máme křupavoučký. Tohle už máme hotový, kostičky hezky dá stranou. Tohle dám bokem a slevu z toho to sádlo. Takže aby jsme si to krátce zrekapitulovali. Máme tady volestované kousky guanciale,
tady máme nastrouhaný sýr pecorino, jsou u něj 2 žloutky. Přidáme tam trošku pepře. A potřebujeme samozřejmě tomu sýru nechat ho rozpustit, ale zachovat tomu tu krémovitost. Jo? Takže z té vody, v které se vaří, že jo, tady ty nudle, který tam pouštějí, ta mouka tam pouští trochu toho lepku, tak odebereme zhruba 1 nabíračku asi tak. Tak a rozpustíme to pěkně. A rovnou takhle na tom teple, v té vodní lázni, kterou tady máme vlastně z těch vařících nudlí, tak necháme tím teplem malinko zhoustnout ty žloutky. Teď se tady pokoušíme o 2 věci najednou, snažíme se, aby ty žloutky zhoustly a zároveň aby se ten sýr rozpustil hezky. Jo? Tak, tady se nám rozpustil ten sýr, ale ty žloutky potřebují ještě trochu tepla, aby byly takový krémovitý, takže to tam ještě na chvilinku strčíme. A vám poradím jednodušší věc, jo? Když už se vám tady vaří ta voda a tady nad tím to držet je docela náročný, takže můžeme udělat si ještě 1 vodní lázeň tady. Tak, to je důležitý si pamatovat jednu věc. Ty vajíčka se vaří v té vodní lázni hezky pomalu, rovnoměrně, ale to neznamená, že je nelze převařit, jo? Takže my to musíme samozřejmě z toho tepla včas stáhnout. Vidíš, jak to začíná pěnit? To znamená, že ty žloutky se začínají vařit, začínají mírně houstnout. Tak, tady jde o vteřiny, bacha na to. My tady vlastně chceme udělat takovou lehkou žloutkovou pěnu dochucenou tím pecorínem. Teď to máme vlastně všechno krásně nachystaný. Čekáme jenom na to, až se dodělají ty špagety do fáze, která nám bude vyhovovat. Já v tuhletu chvíli ještě zaliju malinko tady tu pámičku, kde se restovalo to guanciale a všechnu tuhletu připečenou šťávu jenom jednoduše odvařím, abych ji měl v tom jídle. Já klidně teď můžu ty špagety vzít a z toho velkého kastrolu je hodím do toho malého. Tak. A furt je tam trocha té vody, furt se budou ty nudle vařit pěkně. Jo. Vždycky se dávají ty nudle do toho kondimentu. Jo. Vždycky. Co je kondiment? To je to, co dochucuje tu pastu celou a po čem se to jmenuje. Teď si to ukážeme hezky v detailu, aby bylo jasný, o čem je řeč. Tady na dně toho rendlíku je ta voda, která je dochucená vlastně tím opečeným guanciale nebo tím, co tam z toho zbylo. Klidně tam můžu trochu té vody přidat. A potřebujeme to spolu hezky dovařit. Dám tam tu guanciu, nechám ji navrch trochu jenom na ozdobu. A jedem. To začíná hezky ta pasta, když s ní hejbnu, to začíná hezky tak jako pomlaskávat, což je přesně to, co potřebujeme. Tak, dobrý, Zdeňo. A teďka přijde zlatý hřeb večera. My vezmeme ten sýr s těma vajíčkama, pomalinku to vmícháme do těch špaget. Teď budeme opravdu opatrný. Chceme, aby nám to zůstalo takhle krásně krémovitý. Jo? Pokud se nám zdá, že to je moc hustý, přidáme trochu vody a hezky z toho uděláme takovou. A furt se nám pomalonku, polehonku toho vlastně dovařuje ta pasta. No. Hlídám jenom tu teplotu. Furt hlídám tu teplotu. Navrch. Tak. Špagety carbonara podle originálního receptu. Recept na špagety carbonara najdete v mé nové kuchařce Super jednoduše těstoviny.